Před nějakou dobou jsem udělal video o pravidlech pro magické systémy. Tahle pravidla vymyslel spisovatel a profesor kreativního psaní Brendan Sanderson a to, které mě zaujalo nejvíc, pojednává o faktu, že čím větší problémy v příběhu magie řeší, tím jasnější by divákovi mělo být, jak funguje. No a v dnešním videu budeme mluvit o něčem trošku podobném, ale budeme se zabývat žánrem science fiction, nebo jak tomu vy všichni pravděpodobně říkáte, sci-fi. Ale než se k tomu dostaneme, měl bych popřát sponzorovi dnešního videa. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milý rejde. Sakra, eh, dáte si aspoň sušenky? No. Každopádně, pokud jste si ještě nevšimli, Raid Shadow Legends právě slaví druhé výročí. Ano, už jsou to dva roky od vydání Raidu a Raid je teď ještě větší a lepší než kdykoliv dřív. No a při téhle příležitosti mi Raid poslal pár otázek, na které nyní odpovím. A první z nich je, kde nejraději hrají Raid? No tak dřív jsem samozřejmě hrozně rád hrál Raid během dlouhých cest v MHD a vlacích a tak podobně, ale momentálně je to doma. Co bych přál Raidu k narozeninám? No tak samozřejmě spoustu nových hráčů a mnoho dalších let úspěšné existence, tuny super updateů, jako byla nedávná Doom Tower. A moje oblíbená věc na rejdu je jednak to, že se dá hrát všude, ale i fakt, že neustále přidávají nové věci nebo dělají nejrůznější eventy, takže člověk nemá čas se začít nudit. Třeba tenhle měsíc je kalendář díky dvouletému výročí extrémně přeplněný. Máme 6 týdnů eventů a turnajů, který běží už od 1. března až do poloviny dubna a ve všech můžete vyhrát šílený ceny. Dokonce se bude konat první turnaj klanů, který dá hráčům šanci utkat se mezi sebou, abychom se konečně dozvěděli, který klan je nejsilnější. Navíc vychází první šampion v absolutně BDS vypadající frakci Shadowskin, kterýho se už nemůžu dočkat. Raid je už teď extrémně populární hra a všechny tyhle výroční eventy dělají ještě lepší. Takže bych neváhal, než se do komunity přidáte. A pokud teda chcete získat obří výhody a tak všechno, co musíte udělat, je kliknout na link v popisku nebo naskenovat QR kód, který vidíte právě teď. A dostanete epického šampiona Jotuna, top tier typek v Doom Tower mimochodem, 100k stříbra, 50 gemíků a 3 ancient šárdy, takže si budete moct vyvolat nějaký další vlastní mazácký šampiony, hned jak se dostanete do hry. Koukejte, to je ten šampion, který dostanete zdarma a všechny ty extra odměny najdete tady ve vašem inboxu. Jo a nabídka platí jenom 30 dní, takže sakra spěchejte. No, víte co dělat, klikněte na link v popisku a uvidíme se ve hře. Teď už zpátky k tomu, kvůli čemu jste tady. No a abychom to udělali pořádně, je potřeba podívat se trochu do historie. Nepoužívám tenhle přechod poslední dobou nějak často? Hm, to je jedno. Názory na to, co je první z sci se různí. Někteří tvrdí, že Platónova ústava a její popis ideálního státu je v podstatě z sci jiní, že kořeny jsou v ještě starších příbězích z 5. století před naším letopočtem, které vznikly ve Staré Indii. Tato díla obsah hují létající lodě a další věci, do kterých měly tehdejší technologie daleko. Ten pravý boom příběhů se sci-fi prvky ale nastal během vědecké revoluce neboli osvícení. V 17. a 18. století našeho letopočtu vznikl příběh Francise Bacona o Nové Atlantidě nebo novela Somnium od Johannese Keplera, ano, ten astronom, která popisuje, jak by země asi mohla vypadat, kdyby se na ní člověk díval z měsíce. Mimochodem, Právě tyhle knihy označují za jedny z prvních sci-fi příběhů pánové Karl Sagan a Isaac Asimov, ke kterým se dostaneme za chvilku. Každopádně pak už nám zbývá jen chvilka do 19. století, kdy začal úřadovat Žil Verne a HG Wells. No a u knih, jako je 20 000 mil pod mořem, stroj času nebo válka světu, už nikdo nepochybuje, že jsou to pravé základy moderní science fiction. Na tyto dva pány už následně navázali autoři, jako je před chvilkou zmíněný Izák Asimov a Joseph Campbell. Tahle doba, která podle většiny lidí končí kolem roku 1950, se označuje jako Zlatá éra science fiction. Začaly vycházet různé časopisy jako Astounding Science Fiction a ty tenhle žánr hodně spopularizovali a dostali do podvědomí běžných lidí. No a právě v těchto časopisech začalo něco, čemu by se dalo říkat VELKÝ ROZKOL Dobře, nikdo kromě mě tomu tak neříká, ale mohlo by se tomu tak říkat, to mi nikdo nevymluví. Každopádně nevím, jak přesně znáte díla Asimova nebo Verneovky, ale to slovo science je v nich poměrně dost důležité. Ve Verneovkách jsou obvykle celé stránky popisující různé živočišné druhy a další záležitosti, které vlastně vůbec nesouvisí s dějem. No a konec konců, v těch prvních dobách bylo sci-fi úzkoprofilovým žánrem, pro pár nadšenců, podobně jako v dnešní době hádám fantazy, přestože i z toho by se velice rychle mohl stát mainstream, kdyby někdo třeba natočil nějaký kvalitní film nebo seriál. Ale zpátky k Verneovi a vědě ve sci-fi. Například v knize 20 000 mil pod mořem je vysoce vyspělá ponorka Nautilus. Ne, nebudu vám tu tvrdit často omílený mýtus, že ji Jill Verne vymyslel, ale jeho představivost inspirovala nějaké technologie, které se nakonec objevily v první jaderné ponorce USS Nautilus, která proplula pod severní pól. To samé se dá říct i o seriálu Star Trek, který nám dal tablety, univerzální překladač, mobilní telefon a nebo formát MP3. Ano, ten seriál je tak starý, že v té době nebylo možné si jen tak přehrávat hudbu na počítači, ale pan Dat to v seriálu udělal a to následně inspirovalo Karl Heinze Brandenburga, aby se pokusil hudbu do počítače skutečně skopírovat, což se mu nakonec, jak hádám, tušíte, podařilo. Teď bych chtěl uvést na pravou míru dvě věci. Neříkám, že každá technologie, která se objeví jako první v science fiction, je reálně inspirovaná fikcí. Spoustu těchto věcí lidé nejspíš vymysleli, aniž by daný seriál viděli nebo četli knihu, kde se daná myšlenka objevila poprvé, a nebo by se na to v podobné době dost možná přišlo, i kdyby to nikdy v žádném sci-fi nebylo, i když byl vynález třeba opravdu nějakým sci-fi inspirován. Čili. Na jedné straně máme příběhy, které se snaží využít skutečnou vědu a následně ji vzít jako pravidla pro technologie, které se v daném filmu objeví. To bychom měli jednu polovinu sci-fi, která vznikla po velkém rozkolu. Ale co je v té druhé? No, tam samozřejmě najdete příběhy, jako je Star Wars, Marvel, Flash Gordon a spoustu dalších sci-fi. Které berou vědu spíš jako takový seznam doporučení, ale dělají si v podstatě, co chtějí. Teď bych chtěl jenom důrazně upozornit ještě jednou, že mi nejde o to, a že by sci-fi mělo nutně udávat budoucí směr, kterým se bude ubírat lidská vynalézavost, nebo o to, že by tenhle žánr měl nutně reflektovat reálnou vědu, přestože někteří lidé to tak berou. Pointou tohle videa je spíš dát vám vědět, že mnoho dnešních sci-fi ten termín science, který má žánr v názvu, absolutně ignoruje. A z toho plynou zajímavé problémy, které mají následně tahle díla společná s fantazy. A asi z toho důvodu jim dokonce někteří autoři sami říkají science fantasy. První z těchto neduhů je věc, které já osobně říkám technoblábolení. A technoblábolení znamená, že postavy vysvětlují nějakou věc, která neexistuje, termíny, které často nedávají smysl, takže něco ve stylu přemostíme inertní tlumiče, aby dodávali energii do sodiového generátoru a tím získáme potřebnou energii do štítů. Nejlepší je, když na podobný monolog zareaguje nějaká postava tím, že řekne: Můžeš mi to vysvětlit anglicky? nebo nějakou podobnou eh, hrozně vtipnou hláškou, na kterou vrchní vědátor řekne: Jsem schopný dát nám pět minut času navíc. A dohromady celá ta vysvětlovací sekvence je absolutně zbytečná. A tenhle stupidní vtip jsme už slyšeli milionkrát, takže ani ten celou podobnou scénu nezachraňuje a bylo by lepší, kdyby prostě řekli: Můžeme převést energii a získat tak pět minut navíc? Dobrý. Upřímně, já chápu, že jsem možná v menšině, ale mě prostě absolutně nezajímá, jestli má tahle loď inertní tlumiče, pozitronový gravo nebo gravitronový anální kolík. Prostě má zařízení, který tlumí přetížení, takže se lidi nerošmelcují o přední sklo, když to zastaví kůl. Nepotřebuju slyšet debilní název a mám oči, takže vidím, že to tak je. Víte, podle mě si prostě sci-fi musí tak nějak zasloužit právo vysvětlit člověku technologie, které se v něm používají, tím, že ty technologie dávají aspoň při dnešním stavu vědy tak trochu smysl. Například by mi vůbec nevadilo poslouchat hodinovou přednášku o lodi z 2001 vesmírná Odisa, která využívá odstředivou sílu jako substitut za sílu gravitační. Nebo o klonování dinosaurů v Jurském parku. Ale jen z názvu se vlastně nikdy nedozvíme nic, co by mohlo být už a vysvětlovalo nám, jak to vlastně funguje a jaká reálná věda se tady používá k nějakému tlumení, nárazů, lodi a podobným záležitostem. Když někde vytvoří červi díru, jsem plně proto, aby se následně ukázal vědec s papírem, tuškou a lišáckým výrazem na tváři, který nám dá povinný monolog o tom, že prostor se dá ohnout. Dobře, je pravda, že já i většina z vás už tuhle průpovídku slyšela aspoň 30krát, ale hej, když je ten film PG-13, tak na něj můžou i děti a přísahám bohu, že jestli moje děti nikdy neuvidí věce, co vysvětlí, jak fungují červí díry, tak se za něj převlíknu a vysvětlím jim to sám, protože tohle by měla být povinná součást dospívání. E, asi nejlíp tenhle rozdíl mezi tvrdým sci-fi a měkkým sci-fi nebo science fantasy, jak mu říkají někteří jiní lidé, vysvětlil scenárista Rod Serling, který prohlásil, že sci-fi dělá nepravděpodobné věci možnými a science fantasy nemožné věci pravděpodobné. A proč jsem teda teď strávil těch asi 9 minut popisováním historie sci-fi a těchto dvou subžánrů? No v první řadě mě to baví, v druhé řadě to doufám baví vás, ale hlavní cíl tohle videa je prostě dát vám vědět, že tyhle dvě kategorie existují a přestože jsou to výrazně užitečnější rozlišovače než hovadiny jako Young Adult nebo komiksový film, tak je na žádných knihách ani filmech nenajdete. A někteří lidé od své zábavy chtějí prostě uvěřitelnost, zamyslet se, reální technologie, jako je to víc třeba v Black Mirror a tak podobně, zatímco jiní chtějí jen uniknout do úžasného světa plného fantazie, jako se nám to děje ve Star Wars, no Marvelu a tak podobně. No a tyhle dva typy sci-fi se tedy líbí primárně každý jednomu z těchto typů lidí. A už jsem párkrát viděl názory typu, někdo už to dělá pořádný sci jako kdysi, ale to prostě není pravda, jen nám tu science fantasy svojí popularitou dost válcuje tradiční science fiction, nicméně pořád tu jednou za čas máme filmy jako Gravitace, Martian, Příchozí nebo Annihilation, který si s diváky neberou servítky a snaží se o tak poctivou vědu, jak to jenom v rámci jejich vyprávění jde. Interstellar jsem zapomněl, že Bože, Interstar mezi ně taky patří, samozřejmě, mezi ty tvrdší sci-fi. A vím, že byste mě kamenovali, kdybych ho neřekl. A co se science fantasy týká, upřímně mám pocit, že poslední dobou tak trochu degraduje a je potřeba na ní začít aplikovat pravidla, kterých se v moderní fantasy drží už dlouho. Protože já bych rád znal limity těch technologií, co se tam používají, aby se následně neděly věci, které tak trochu rozbíjejí spoustu věcí, co se staly třeba v předchozích filmech. A zatímco fantasy už si uvědomilo, jak zvládat magii tak, aby divák nebo čtenář nebyl z toho špatný, aby neměl pocit, že pravidla jsou ignorovaný nebo že vlastně nic nedává smysl, tak u science fantasy mi přijde, že jsme se do tohle z toho bodu ještě tak úplně nedostali, že ano. Čili brandnovo pravidlo pro magické systémy by se podle mě mělo aplikovat i na science fantasy a nejenom na klasickou fantasy. Tak a je to. Kruh se uzavřel, což samozřejmě znamená, že i video musí skončit co ale nemusí skončit, je váš, vaše pobyt na YouTube. Takže se koukněte třeba do popisku, napište komentář, dejte like, dislike, stáhněte si rate a tak dál a tak dál. Díky moc všem MVP patronům za jejich neutuchající podporu, k ním se taky můžete přidat v popisku by the way. A speciální dík i vám ostatním za sledování a samozřejmě se mějte někdy příště.